Dámy a pánové, my vás tady vítám. Jsme, jsme na výstavě Pražské. No jasně. Jsme na výstavě Pražské záchranné služby. Pražské zdravotnické záchranné služby. A jdeme se podívat, jak se celkově Pražská záchranná služba změnila za těch 160 let své existence. Já stojím tady u Golema. Bohužel dělám reportáž sám, protože nikdo se mnou nechce být ve videu. Tak tady vidíte Golema, že jo? Krásku Golema. Tady za mnou vidíte zbylé vozy, RZP, RLP. Budou tam i fotky nějaký ve videu. Tak, to zatím pro tento vstup stačí. A ozveme se dál. Kongresový centrum. Moc úzký, jo. Tady vidíte sprchy, respektive namytí rukou, že jo? Klasika, že jo? A my teďka fotíme, ale... Koukej do té výčočky. Dobrý. Tak uděláš jedy s trigou? Jdeme dál. Čum, vole. Čum ta fotka. Tady jsou záchody a podobně. A pak tam jsou různý skladovací místnosti, ale tam se bohužel nepodívám. Takže to asi bylo asi z Golemu všechno. A my se přesuneme dál. Může říct, já už neplatím. Rád, tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tím rád. Příteli, chvátej, píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou. This time we go sublime.
sublime. Love is entwined, divine, divine. Love is danger, love is pleasure. Love is pure, the only treasure. I'm so in love with you, breaks the soul. Make love your. Krásné vzpomínání to bylo, poznal jsem spoustu známých tváří. Tímto je zdravím, doufám, že se vám video líbilo a zase se někdy uvidíme u dalšího videa. Tak jo, tak zatím.